Minule jsme se dozvěděli, jak je pro demokracii důležité, aby nikdo neměl příliš mnoho moci. Dnes se podíváme na jeden případ, který tuto rovnováhu vychyluje. Probereme střet zájmu. Jak? To je jednoduché. Každý z nás se v něm už někdy ocitl. V životě zastáváme mnoho různých rolí. V práci máme roli kolegy nebo kolegyně, v rodině roli matky, otce, dcery nebo syna. Někteří zastávají roli veřejnou, roli politika. V každé z našich rolí máme rozdílné povinnosti a zájmy. No a občas se tyto zájmy dostanou do konfliktu. Třeba když má učitelka rozhodovat o propadnutí svého vlastního dítěte. Nebo když policista vyšetřuje kauzu, ve které je hlavním podezřelým jeho nejlepší kamarád. Policista i učitelka v těchto situacích nemohou zastávat své profesní role bez toho, aby se vystavili podezření, že jsou zaujatí. Tomu říkáme střet zájmu. Když je člověk ve střetu zájmu, nejde se na něj spolehnout, že bude při rozhodování spravedlivý. To je potřeba si otevřeně přiznat a řešit to. Jak? Třeba přenechat rozhodování na někom, kdo je nezaujatý. Velmi důležité je hlídat, aby nenastal střet zájmu v politice. Politici mají prosazovat rovné podmínky a pravidla pro všechny. Ale osobní zájmy politiků se mohou snadno dostat do konfliktu s jejich rozhodováním o budoucnosti státu, kraje či města. Na to je naše republika připravena. Máme zákon o střetu zájmu. Podle tohoto zákona jsou zvolení politici, ale třeba i soudci a další funkcionáři povinni zdržet se každého jednání, při kterém mohou jejich osobní zájmy ovlivnit výkon jejich funkce. Střet zájmu prostě do politiky nepatří. Představte si následující situaci. Starosta obce, ve které bydlíte, vlastní pivovar a sám sobě přiděluje obecní peníze na podporu podnikání. Dokonce je to tak, že většina těchto peněz teče z radnice přímo do jeho pivovaru. Právě to je případ, kdy politik využívá svou veřejnou funkci pro své podnikatelské zájmy. V rozporu se zákonem, v rozporu s rovnými podmínkami, které má jako politik hájit a prosazovat. Dalo se takovému střetu zájmů předejít? Je tu několik možností. Starosta se mohl zbavit pivovaru, odejít z funkce, nebo jednoduše nečerpat peníze. A tohle pravidlo platí pro všechny úrovně politiky. Od městského zastupitelstva po členy vlády. Ale střet zájmů může vypadat i jinak. Představte si, že podnikatel, který vlastní média, například noviny nebo televizi, se rozhodne vstoupit do politiky. Jeho vlastní média už jen těžko budou psát o něm a jeho protivnících vyváženě. Navíc do střetu zájmu stahuje i lidi kolem sebe. Například novináři svých médií nutí rozhodovat se mezi poctivým informováním a vlastním živobytím. Na střet zájmu je prostě potřeba si dát pozor. Ono totiž nejde jen o peníze. Jde o to, že nám najednou může vládnout člověk, který má zároveň obrovskou moc politickou, ekonomickou i mediální. Prostě má v rukou příliš mnoho moci, kterou by mohl využít pro svůj vlastní prospěch. Politici mají hájit takovou podobu země, ve které platí pro všechny stejné podmínky a stejná pravidla. I my sami buďme féroví. A požadujme férovost i od politiků. Tak co, našli byste si pro ně chvilku?